vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahráme Minecraft. Tentokrát se zvukem, protože když jsem hrál ten druhý díl, tak jsem tam dal zvuk, takže jsem to pokazil, ale tentokrát to dneska bude zvukem. Prosím, dejte odběr a like, že máme furt jednoho odběratele a já jako nechci být jako zlej, ale já nechci. Jo, a chvilku jsem tady farmil, tady jsem našel psa, jo, a chvilku jsem jakoby farmil. Tohle jsem tady úplně předělal, překopal. Tady bude ještě nějaká místnost, nějaký sklad nebo něco, protože já mám tohle a tohle jenom jako sklad. Nic. A já mám tuhle farmu, která už dávno vyrostla. Takže, co budeme dneska dělat? Pošet ovce, no nic. Jakože můžeme jít na výpravu. To fakt počítej 60 kostí. To vyhodím radši. Já fakt nechci. Oh shit. Kde je ten typ? Tady. Co jí neumí trefit? Nebo kolik to má? Já s tím jednou vystřelím. To je mega divná animace. No nic. Takže bych nějak šel na výpravu dneska. Prosím, ten nestratím. Doufám v tom, že ať se nestratím. Jinak bych musel udělat novou bázi. To by to nechci. Ošetliška, čaudička. Mám trochu jídla, takže můžu jen natěžit tohle dřevo. Bych měl měl s čím stavět, kdybych se fakt ztratil. To je ten dlouhej. A třeba jakože co budete dělat o asi tak půlku měsíc prázdnin. Dobrý, je tady zvuk. Bych to možná zeslabil, abych jako, že by to aspoň trochu slyšel. Tak abyste mě vy slyšeli a neslyšeli byste jenom těžení. Já vím, je to takový divný, ale no nic. Zase budu editovat tohle video 2 hodiny. Dobrý, ještě tady poslední strom vytěžíme. Mám to umpat? Já dobrý, mám nasadám takhle k sobě. Viděl, že tam tak slušno, ale nemám lopatku. To jasně reálně nic moc nebude, protože tohle je taková jeskyně. Nebyli jsme v té jeskyni asi tak v druhém díle. Tohle už je 3. No, ale mám 2 torky. Jelu. Má pasový. To je taková, what to je? Počkej. Hlína z koření. Nic, já bych si udělal hodně. Kašel bych tady prozkoumat, ale vezmu si určitě uhlí. Já bych měl žádný počkej.
Já nevím, prostě já tou kopřu tohle prostě nevyužiju, teďka nevím, kopr se to jmenuje. A tak nějak nevyužiju, ale tak na dalekohledy a takový. A na hromosvod, protože nevím, prostě na hromosvod to se hodí, když máš takovou střechu. Já začínám blbě vidět. Já bych chtěl se aspoň vrátit do tmy. Snad se vrátím. Prý to už asi všechno? Ne. Není zdaleka všechno. What? Co to je? No nic, takže bych šel. To si tady můžu nechat. Tady bych takhle udělal parkour. Tady byl, abych věděl, že je tady ta jeskyně. Dobrý, takže tak, dobrý, skočíme. Au. Skočíme dolů. Boink. A už mám to rozpad. Takovým tím zase, to je takový, třeba tam potřebuji vykraftit lačku. Sklo. Budem mít sklo. Takže jo, každý ví, že když se vykraftíte loďku, to je pojemný ležíka. No, to je medvěd. To jsou maličký medvědi, oh my god. Pomoc! Co jsem ti udělal? Tě nechci zabíjet. Takže asi píšku se nedočkáme, protože mám jedno srdíčko. Utěkaj, pomoc! Já chci. Jsme clickbaitnout. Dělej. Já nechci zabíjet. Zas potom do videa pak... Já nechci zabíjet. Díkej. Pomoc. On je velký. Do pí. Pomoc. Do píšťaly. Já ho nechci zabíjet. Akce. Já chudák. Nechli to. Už. Já nevím, jakože. Já nechci ztratit to dřevo. A půl srdíčka. Není vůbec dobrý, když nebude zombíci. To svítí. Možná zpátky v té naší ty. Ne, nechci. Musíme rychle utíct.
Bože, jsem umřela tak daleko. Se vysmím, že jo? Bože, jsem umřela tak daleko, pane bože. Ach jo. A paž to. No. Kudy jsem šel? Kudy? Jo. No to je zas opět nestratí. Takhle. Aspoň den pořádnej. Oh shit, to byl ten mega hezký strom. To jakože ty jejich listy, jeho listy. Oh my god, já jsem se reálně možná fakt ztratil, ale... sněžnej biom. Sněh. Už jsme zase tady. Yes, za chvilku budeme mít své věci. A kde jsou ty věci? Tady jsme u té jeskyně. To se docela hodilo. Vidím nějaký levely? Ne? To se mi zdálo. Ale to byla kytka. Moučko! Au. No tak kde bych mohl umřít? Já vím jako, kde jsem moc dobře umřel, ale... No, zabít. No nic, já jsem se asi ztratil. Já bych se nějak zakopal. A nějak schoval. A potom bych dělal druhý part. No je pár minut. Takhle budu mít okýnko radši, abych mohl vědět. No nic, tohle bude konec, když tak, kdybyste chtěli part 2, tak můžete dát odběr, protože já jsem se reálně fakt ztratil. A hlavně jsem ztratil své věci. Tak ahoj!